Vše je připraveno. Spusťte simulaci. Хорошо. Tak, budeme končit. Děkuji, na shledanou. Pane profesore, já jsem to všechno pořád. Napsal jsem to tak, jak jsem chtěl. Pane Králeši, můžete se mnou na chvilku dopadit? Tak co? Jak jste napsal? Úplně na p***. Pět cílů, jeden rukojmí. To nezvládneme. Znám někoho, kdo to dokáže. Jdete závodit? Jo. Tak hodně štěstí. Came in and for head bad luck. Got a whole lot, remember I ain't had none. We done sold out, now everybody mad at me. Tell them roll out, now everybody smashing. Get ready, cause you know it about to be a problem. Hey, hope you ready, cause you know it about to be a problem. This we know the goal. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Take over the street, that's how we roll. And we gon' ride on forever. We ride out together. Fancy when I drive six cars, drive weight. Cash in the driver door, spin it, do it my way. Put you like a matador. Shop the catalog, one far we are far. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making
To nezvládneme. Ještě jednou. To nezvládneme. Dobrý, máme. Tak to prdele! Dělej, vole! Počkej. Pořádně jít, zvykl. No. Vy kokoši!